Pískot bot, údery míče a skandování fanoušků. Přesně tak zněl začátek volejbalového zápasu Masarykovy univerzity s Vysokým učením technickým. V ledišti bylo opravdu živo. Fanoušci obou týmů ukázali, že po vyprodaném hokejovém derby zaplní sportovním duchem do posledního místa i halu míčových sportů v bohunickém kampusu. Dva měsíce práce se prostě dneska tady ukázali, že měli smysl, a já jsem moc rád za to, že se nám podařilo vyprodat hala a že je to snad divácky atraktivní a zajímavé. Jako první se představili týmy žen. Od prvního podání se tým Masarykovy univerzity držel ve vedení, jejich soupeřky jim ale žádný bod nedali zadarmo. Holky z Muny jsou právě ve vedení, myslíš, že to udrží? Myslím si, že rozhodně, holky jsou zkušené a nenechají si to utéct. Domácí tým žen si vyšší skóre dokázal podržet až do konce. Volejbalistky z VUT porazil 2-0 na sety. Pro hru brněnské techniky vzal tým i fanklub sportovně. Líbí se mě tady moc, dal jsem si první pivo, jsem spokojený. Volejbal vůbec nerozumím, tak jsem se přišel něco přiučit. Tak určitě nás to mrzí, myslím, že to byla nevyužitá příležitost, že to mohlo dopadnout líp. Ale bojovali jsme a myslím, že to nikomu jako nebylo jedno a dali jsme do toho všechno. Mezi jednotlivými sety si diváci mohli vyzkoušet volejbalové podání nebo přihrávku na přesnost a vyhrát tak hodnotné ceny. Po souboji žen nastoupili muži. Jejich hra byla agresivnější a vyrovnanější. I přesto ale tým VUT nedokázal dohnat bodový náskok Masaryčky. Po prohře nemůže panovat příliš dobrá atmosféra, ale myslíme, že to nebylo to nejhorší, nebyl to konec všeho. Ještě máme další kola univerzitní volejbalové ligy, takže doufáme, že se polepšíme na příště. Podle děkana Jana Cacka nespojují podobné události jen studenty, ale i samotné univerzity. Myslím si, že propojuje volejbal nebo takováto akce i tu akademickou obec. Potkal jsem zde řadu kamarádů a přátel z VUT, dokonce trenérem VUT jsem zjistil, že je můj bývalý student, takže já jsem nadšen. Prvenství v kategorii mužů i v kategorii žen získaly týmy za Masarykovu univerzitu. Většina fanoušků se i z hráči přesunuli na afterparty do klubu Fléda. Pro Muny TV, redakce a Martin Vojtíšek.